Kdo z vás si pamatuje video s Aničkou Šulcovou, tak Sugar Danny se na to vyjádřila a řekla svůj názor. Byl to opět tak bizarní názor, že se opravdu máte na co těšit. Že já jsem viděla, teďka budeme úplně brát jako, dáme úplně mimo, že Anička Šulcová je taková, jaká je. Ale ona začala nějaký svůj prostě podcast a já jsem na For You Page viděla nějaký video, kde prostě ona jako řeší, dáš mi telefon, já to pustím. Ona tam prostě jakoby řešila to, že se jako u holek prostě soudí jakoby to, že mají velký body count. Jo, mimochodem na tohle jsem taky dělal video na vedlejší kanál, takže se velmi těším, co řekne Denisa, jelikož to video na vedlejším kanále je tady, chudáček Anička. Tam ten vedlejší kanál má hrozně views, jíti. Přičemž jako oni jenom s tím klukem spají, protože jako, nebo spí, protože mu chcou dát jako lásku, ale on je využije a vlastně jako chápu tu myšlenku toho, co jako ona řekla, ale vlastně je to úplná. Takže to chci prostě jako rozebrat takové trošku jako do hloubky. Spají, no. Když se kluk s holkou vyspí jenom kvůli sexu a potom jí odmítne, tak furt to zvýší body count tý holce, ale když jí takhle to udělá sedm kluků a potom ona to někde veřejně řekne, tak je za děv. Ale kluk je za toho borce. Přitom ta holka je chudák, že jí ty kluci využili, když ona jim chtěla dát lásku. Takže to je vlastně. Ne, asi. Ta Borka je chudák, když chtěla dát lásku. To, že lásku dává jenom skrze sex a to, že lásku dá sedmi typkům za sebou a to, že obcá sedm typků za sebou na prvním rande, to už jako sice chudák není, ale je to chudáček. Já jsem to, vole, už vysvětloval v tom videu, vole. Koho to zajímá, já to už nebudu vysvětlovat, je to v tom videu. Asi jako celý ten, to co ona řekla jako v té části toho podcastu. A já chápu, jak to myslela, protože rozhodně se mně samotný někdy stalo to, že jsem prostě spala s borcem. A jako myslela jsem si, že z toho bude hrozně velká jako láska, vychrápala jsem se s ním a potom, vole, skutek utek. Ano, protože doslova spíš s typkama na prvním rande. Takhle nevznikají vztahy. Já řeknu něco, co jsem řekl v tom videu. Kdyby se mnou holka vyspala na prvním rande, tak jakoby o ní nemám zájem. Protože když to udělá se mnou, co mi nezaručí, že to nedělala jí s někým jiným. Takže jakoby, ale to je zase tvé p***vina, že se vyspí s někým na prvním rande. A prostě, vole, jsme se už nikdy neviděli a borec se mnou prostě vydrbal. To je Ne, nevydrbal. Ty jsi mu roztáhla nohy na prvním rande, to je tvoje chyba. To je absolutně tvoje chyba. Úplně jako common věc, že se to prostě jako stává. Ale myslím si, nebo prostě tady do toho problému je jako víc prostě zdrojů toho problému. První je ten, že lidi spolu, vole, nejsou prostě upřímní. Kdyby ten borec prostě To říkáš ty, Deniso. Ty, Deniso, která si měla dva typky za jeden večer v Turecku. Nebo dvě randíčka, vole, a dva typky. Ty říkáš o někom, že není upřímný. Pokrytectví. Vinu, vole, řekl, chci s tebou jenom. Mimochodem, ona o tom dokonce dělala story time, jak je frér. A nesliboval tam kolem toho, jakože prostě já chápu to, co ona tvrdí, protože borci jsou fakt zvrdi. Borci reálně ti nakecají klidně měsíc, tě budou prostě tahat na randíčka, vídat se s tebou, vole, vle do tebe píčoviny a ty si myslíš, jak hrozně to s tebou myslí jako vážně. Tak to je potom ale tvoje chyba, že si vybíráš špatné typky. Když je roztáhneš na třetí, no tak furt je to brzo, očividně. Pokud o tebe má kluk zájem, tak mu bude jedno, jestli čeká na vole dvě anebo deset rand. Pokud má o tebe kluk reálně zájem, tak mu je jedno, jestli počká, vole, den nebo měsíc nebo vole dva. No ale pokud v tobě nevidí, nebo pokud o tobě nemá takový zájem na vztah, tak tě do toho začne tlačit, jo. Až mu konečně začneš teda věřit a on s tebou stejně vybírá, takže úplně naprosto chápu tady tohleto, což by se... A zároveň, pokud se tohle... Dobře, pokud se vám to stane jednou, dobře, no ale pokud se vám to stane, jak ona dávala ty, vole, příklad sedmkrát, tak to už je chyba ve vás. Očividně máte strašně špatný výběr a máte, vole, úchylku na nějaké takovéhle, vole, chlapy. To už ale je zase problém ve vás. Pokud se to stane jednou, je chyba v tom typkovi. Dobře, přiznávám, může být chyba v tom typkovi. Ale pokud se ti to stane sedmkrát, sorry, ale nic, co se stane sedmkrát, není náhoda. Dáš ruku na plotnu, spálíš se, ok, nevěděl si. Dáš jí tam po druhé, to už je tvoje p***na. Po třetí, tvoje p***na. Víš co, prostě co se stane sedmkrát, to už není náhoda. To už máš očividně hodně špatný vkus. Kdyby borci byli prostě upřímní a rovnou si s tebou definovali, co chtějí. Ale oni, i když si s tebou definují, co chtějí, jakože chtějí s tebou teda ten vztah, tak stejně prostě můžou úplně switchnout, vole, chápeš? A to je úplně, že prostě, to je přesně to, že doslova... Ale tak víš, v čem je taky problém, že Denisa hledá rande na Tinderu. Jakoby Denisa doslova jenom hledá rande na Tinderu. Tak sorry, ale ty čekáš, že půjdeš do vztahu s někým, s kým se potkáš na Tinderu a p***cáš ho hned poprvé? Jestli je tu někdo z vás, kdo, vole, si hledá lásku na Tinderu, jde s tím klukem nebo holkou, no většinou
holky, že jo, jdou s tím klukem ven, prdete s ním hned na poprvé, co se vidíte z Tinderu a očekáváte, že budete mít vztah, jste hloupí a naivní. Najdete tam dobré lidi na Tinderu, ale ta pravděpodobnost, že se to stane, je opravdu malá, takže moje první rada, nehledej takové lidi na Tinderu. Nemůžeš nikomu věřit a tak to prostě je, dokud ty akce, vole, nezačnou prostě mečovat to, co říkají, tak jim prostě nemůžeš věřit. To je problém číslo jedna, že lidi prostě nejsou upřímní, vole. Druhý ale je to, že prostě proč se furt na sex mezi ženou a mužem nahlíží tak, že ta žena mu něco jako dává, že se mu... No protože dává. Tohle, já vím, že to bude v tomhle tom se mnou, vole, holky, které mají malý body count, většinou souhlasí, a holky, které prostě otvírají nohy všem, tak se mnou nesouhlasí, protože se jich dotýká. Ale jako dáváš každému klukovi, každý kluk navíc, se kterým spíš, popřípadě holka, se kterou spí kluk, tak jakoby dáváš kousek sebe. Když spíš s jedním klukem za 10 let, anebo vole s 1000 klukama za 10 let, tak je v tom rozdíl ten, že začneš mít nevnímání toho pohlavního styku. Začneš to brát méně vážně v úvozovkách. Začneš to brát víc na lehkou váhu, začneš to brát jako něco méně cenného. Začne to pro tebe být něco normálního, něco, k čemu není potřeba klidně nějaké emocionální pouto, chápeš? Že ano, ztrácíš něco. Jako odevzdává, že ona mu jako chtěla dát lásku a on se s ní jako prdal. Ale v tomhle je rozdíl, že lidi, vole, ti Red Pill, vole, Andrew Tateovci ti řeknou, že tohle platí no pro ženy, to platí pro muže. Když bude mít kluk, vole, 100 holek za rok, tak jakoby taky začne na ten pohlavní styk nahlížit jinak. A u ženy úplně to samé. Protože já přesně, vole, to prostě úplně zní to, jak to řekla, já myslím, že to tak jako nemyslela, ale to, jak to prostě řekla, to zní tak, že borci, že borky spávají jako s borcem jenom proto, aby si zajistili nějakou lásku a on se na ně potom vybírá. Já, když se rozhodnu spát s borcem, tak je to moje rozhodnutí, protože já ten sex chci úplně stejně jako on. To, jestli on potom se mnou vybírá nebo nevybírá, jakože tímto myslím, jako jestli se mě vysere nebo nevysere, to už je jako úplně jako jiná věc, ale mně prostě přijde, že je úplně, nebo přijde, ono to tak je, že je... Já nevím proč, to je dobrá otázka, co píčuje potom, já nevím jako co je. Tak ty chceš s někým spát, stejně jako on s tebou, tak spolu spíte, ale tebe pak štve, že se na tebe vykašlou, nebo na co si pak, na co si stěžuješ, Deniso, teda? Je úplně tabu to, že jako ženy chtějí sex, chápeš, že tady se... Ne, ono je tabu to, že některé ženy chtějí sex pořád s někým jiným. Hodněkrát je používaný argument, což používají především šlajsky, vole, které měly 5000 kluků. A v čem je rozdíl, pokud jsem spala 100krát s jedním chlapem, anebo, vole, jednou se 100 chlapama? Se tě na něco zeptám. Jaký je rozdíl v tom, když si vyčistíš zuby 100krát jedním svým kartačkem, anebo 100krát 100 různýma kartačkama 100 různých lidí? Zase o tom, jak to potom vnímáš. Když spíš 100krát s jedním člověkem, a to je zase pro kluky i pro holky tohleto, tak je to úplně něco jiného, než když spíš se 100 lidma jednou. Přistupuješ k tomu jinak. Na poprvé někoho vidíš a hned se s ním vyspíš a uděláš to takhle 100krát, je to něco jiného, než když jednoho člověka hluboce znáš a s tím jedním člověkem 100krát spíš. Takže nepoužívejte argument, že spát 100krát s jedním, anebo, vole, jednou se stama, je úplně to samé. Není. Je to absolutně jiné. Ano, ty pohyby, vole, jsou úplně stejné, ale ta sociální interakce a to smýšlení zatím je úplně co jiného. Se to furt jako přemýšlí nad tím tak, že jako ty tomu borcovi něco dáváš a ty jako se mu odevzdáváš a on ti jako, že to jako, že prostě tě využije na ten sex. Ale kámo, jak mě můžeš využít na sex, když já jsem ten sex chtěla taky, chápeš? Ale potom borky se tváří jako, chápeš, že... Protože ta Anička to říkala tak, vole, že mu dala jenom, aby on s ní chtěl být, něco v tom smyslu, vole. Prostě já nechci, vole, jít pro... Já nevím proč, ale Denisa stěžuje. Anička Šulcová tak asi má, já si nevím, že Anička Šulce nějaká sex manija. Jo, já si právě říkám, že jako... chápu, jak to myslela, ale že ten problém jako celkový je mnohem větší než to, protože kámo, můj body count je velký za prvé z toho důvodu. Protože všechno na tobě je velké. Hej, proč jste fetfobní? Já jsem to přečetl, to jsem neřekl já, to napsal někdo do chatu. Proč, kámo? Nebuďte fetfobní. Hodněkrát s hodně různýma lidma. Ano, a pak vidíte, ale... A tady zase vidíte, víš co, inteligenci Denisy, což na tom YouTube tohleto video bude jakože ustřihle, vole, jenom z části, ale jakože po 42 minutách tohodle, kdy Borka říkala lží, dezinformace, nevěděla, ty vole, kdy byla druhá světová, řekla, že druhá světová byla jenom v Evropě a tyhle ty věci, nebo byl to jenom evropský konflikt, neví, proč se to jmenuje světová. Po všem tomhletom vidíte celý balíček Denisy. Roztahuje nohy každému, spí s každým všude, střídá to, není chytrá a přebírá informace z Instagramu jako fakta. Tady vidíte celý balíček Denisy. A za druhé rozhodně to taky tím, že někdy jsem se rozhodla prostě, že s někým budu jít.
rád. A on potom se, jakože prostě spolu asi jako bude nebo něco, on se mě vyjebal, ale to jsou dva různé problémy. Chápeš? Jakože je mi upřímně líto toho a holek, který mají jako potřebu se s někým vyspat, aby se s někým pojistili. Jakože spí s někým, protože ty s tím člověkem chceš spát a ne protože ten borec na tebe vole tlačí a ty si ho chceš pojistit do vztahu a on se potom jako na tebe vyjebe a ty jsi jako chudinka. S tímhle tím souhlasím, ale normé, za 43 minut poprvé souhlasím s Denisou, že spát s někým jenom, aby si spojistil vztah je blbost. Protože v moment, co tě kluk anebo napak holka tlačí do styku, tak to je jediné, o co jim jde. Prostě pojďme... Jako jasně. Pokud spolu jste ty vole rok a už je vám vole 20, jste spolu rok, tak je to trošku divnější. No ale pokud spolu jste týden ty vole a ten typek na tebe tlačí, tak asi o co mu jde, že jo? Přestat ze sebe dělat chudinky. Já chápu, že někdy ráno ta chudinka seš, ale... Ne, nejsi. Prostě přijde mi, že borky a nechci jít jako proti ženám, protože sama jsem žena a jsem jako feministka. Co to má, co to zase vyblila za... Kámo, ta borka má... ústní průjem. Já, jakože sama jsem žena, takže nepůjdu proti ženám. Kámo, kdyby Adolf byl žena, tak by si taky nešla proti němu, protože by byl žena. Z jejího vole mozkovy plachu, já, jelikož jsem muž, tak bych neměl jít proti Putinovi, protože ne, já jsem, kámo, mužista. Já nepůjdu proti muži. Nebo, vole, pan Führer ze třetí, vole, ze druhé světové. Já proti němu taky nepůjdu. Ze třetí to je, kamo, to bude remake, vole, víš co? Já proti němu nepůjdu, on je muž a já nejdu proti mužům. Tahle holka mě řekne, že jsem hloupý, ty vole. Ale přijde mi, že borky ze sebe občas dělají jako větší chudinky, že prostě Ano, dělají. Máš to téma toho body countu, že prostě borky za sebou prostě... To je ta její ospěvovaná objektivita, yes. ...se neumí stát a neumí si prostě stát za tím, jako v co věří. Takže místo toho, aby borka prostě řekla, jo, mám vysoký body count, protože jsem chtěla šukat lidma, tak prostě řekla, no, mě využili, oni prostě, já, oni si, já si myslím, že se mnou budou chodit a potom prostě se na ně vyjebali a mě využili pro sex. No, takhle působí, že vlastně ta Anička Šulc jako z toho říká, no já bych takový prostě body count neměla, kdyby mě ti kluci nevyužili. A že jakoby se chce zavděčit tomu týpkovi, aby mu jako dokázala, že jako není vlastně kurva, protože by normálně ten body count byl menší. Takže prostě za mě modro dne je. No ale tady vidíte, že ten body count na něm očividně záleží. To se já říkám celou dobu, což je pravda, na body countu záleží extrémně. Hodně chlapům záleží na body countu žen. Méně ženám záleží na body countu chlapů, ale taky jsou ženy, kterým na tom záleží. To, jaký máš body count, vůbec nedefinuje, jestli jsi jako Wolfy nebo nejsi Wolfy. Sorry, ale pro mě definuje. Jako já nebudu s holkou, co měla 100 typku. Protože mě to o té holce něco vypovídá, že má určité kvality, lépe řečeno vole nekvality, které já nevyhledávám. Můžu, kámo, můžete mi říkat, že jsem sexista nebo cokoliv, ale já mám pí. Já nebudu ve vztahu s borkou, co měla. Moje také magické číslo je ve 20, tak max do 5. Nejlépe 3, dejme tomu. A zatím se toho tak držím. Fit, vole, to tvoje věc a tomu týpkovi to může být úplně oprdele. Může se to zajímat, ale neměli by ti zaplně za to soudit, protože prostě neví, proč si s tím člověkem spal a jak to bylo. A může to být, jak to řekla ona, že prostě buď, že třeba ten kluk využil, ale není špatně nic s tím, že si se... Jede ještě docela OK. No záleží, jak to berete, já chtěl znít, kamo, liberálně, vole, reálně pro mě jsou tak 3 max, no. Se holka s týpem jen zajímat. Ale záleží, že jo, kdyby bylo 30, vole, tak to je zase úplně něco jiného. Zajímat to, jak si týpek chce zborku jen zajímat. Přesně, a jakože víš co, prostě celkově to téma toho body countu mi přijde úplně jako, úplně zbytečné, proč se to jako řeší, já chápu, že ty třeba nechceš mít prostě úplně chápu tvoji osobní preferenci, že nechceš být s člověkem, který spal vole se 100 lidma, s 50 lidma, že prostě nechceš mít někoho, kdo jako se takhle v uvozovkách byl, ale přijde mi úplně jako, že proč se za to lidi soudí. Víš, jak lidi zjistí, že má někdo 50-100 body count, protože se tím ten člověk chlubí, stejně jako ty, Denisov, se s tím v podstatě chlubíš, vole. Tak proto, my nezjistíme, kolik jsi měla body count. Jako zjistíme z těch videí, vole, kde furt říkáš, jak někoho psaš, ale to si zase prostě řekla ty. Proto se lidi soudí. Protože ty to dáváš na obdiv, jako něco normálního. A sorry, ale mně nepřijde normální spát, vole, se 100 klukama. No nepřijde, vole. A proto se za to soudí, protože ty to dáváš na obdiv. A celkově lidi, kteří, i když se chlap, vole, flexí s tím, že měl ve 50 holek, to mi taky přijde, vole, odsouzení hodné. Proč s tím flexíš, koho to zajímá, vole, za prvé, a za druhé nechutné, vole. Amo, jak vypadá ty, vole, tvůj pipík po tolika holkách? Dík z toho kape co? Krev? Aha, chápeš, vole. Soudí se za to lidi kvůli tomu, že tím flexí. Když si týpkem píš, to mě to zajímá z toho důvodu, ať protože podle toho body countu poznám, jestli ten týpek třeba, jako když mi řekne 3, tak si řeknu, aha, takže ten týpek asi chce jako vztah, nebo prostě jebe s nima, s kterýma jenom jako jebe vztahu. A když mi řekne 30, tak asi to chápu, jo, tak tenhle vole nějaký jako špás a nazdar. Že jako mě to zajímá z toho důvodu, protože chápeš.
Protože obvykle z toho jako poznáš, ten člověk o tebe chce. Obvykle, ale ne většinou. No to neříkám, že... Víš to, protože já mám vysoký body count, ale stejně bych jako chtěla vztah. Jo, to chápu, ale... Že... No problém je, že s Denisou by nikdo nechtěl vztah. Takže Denis je spíš taky člověk, který je odsouzený na ty jednorázovky. Protože lidi, kteří mají prostě úchylku na baculaté baculky, tak se s ní vyspí, což bývá určitá etnická, no to je no. Nikdo s ní nechce být ve vztahu, protože podívej se na ní, poslouchej jí kamo, poslouchej, co ona říká, jak se chová. Divíte se, že s ní někdo nechce být ve vztahu? Já absolutně ne. Ano, ano, ale to neříkám, že ne, ale jako... Jo, jako já to chápu, no akorát prostě celá tady tohle tak... Takže Denisa je odsouzená k tomu, že musí mít jednorázovky, přesně ve vztahu nikdo by nechce. Já se absolutně nedivím. A to slyšíš z těch vole story timeu, co ona říká o těch bývalých, že s ní nikdo nechtěl být. Jako tématika toho sexu je prostě hrozně úplně... Jakože já si myslím, že ohledně sexu by se měl být open, měl by se o tom normálně mluvit a měl by, prostě by, měl by se o tom normálně diskutovat, ale neměl by za to nikoho soudit, jakože za nic ohledně sexu. Počkej, takže ty chceš být open, ale bez jakékoliv negativní zpětné vazby, to nedává smysl. Takže já si můžu říkat úplně, co chci a můžu šířit jakoukoliv ideu, kterou mám, ale nikdo mi na to nesmí říct nic hnusného. Co to, v jakém vesmíru ti tohle to dává smysl, ty vole? Jo, já tady chci šířit své myšlenky a všechny p***ny, co si myslím, ale nikdo mi na to nesmí říct nic hnusného a nesmí mě soudit. To nedává smysl. Myslím si, že ten závěr toho, co jsem tím jako chtěla říct, já jsem se těch poznámek, je to, že prostě kámo, ženy mají mít právo na to chtít sex. Jo, samozřejmě. And that's just it. No ano, samozřejmě, ale potom se nesmí divit, vole, že... Ale o tomhle to není. To není o tom, že ženy by neměly... Co... Jednak to je sexistické, protože si vynechala chlapy, halo. A druhá věc je, že já nemám nic proti tomu, když holka spí s hodně klukama nebo kluk s hodně holkama. Ale za prvé mně to nepřijde atraktivní absolutně, za druhé v moment, co bych tohleto viděl u nějaké holky, se kterou bych chtěl být, tak s ní nechci být. A za třetí mi to nepřijde jako nějaká věc, kterou bys měl flexit a kterou bys měl vytahovat jako něco, jako nějakou svoji kvalitu, protože sorry, ale to, že spíš, vole, se 100 lidma není tvoje kvalita, to je tvoje negativum. To není tvoje aktivum, to je tvoje pasivum. Ha, no, ha, ekonom. Jsem byl na ekonomce, tak vím, ne, aktivy a pasiva, no, vím. Jakože prostě, nevím, prostě vůbec nechápu, proč by si za to měl někdo jako, vole, soudit. I za to, že třeba prostě kámo... Tak aktivum funguje, vole, říkám to já. Můj názor na to je takovej, že prostě kámo, lidi mají, vole, vysoký body count z milion různých důvodů. Třeba se nechceš vázat. Třeba nechceš prostě jebat, vole, s jedním a tím samým člověkem, protože víš, že k němu prostě chytneš city, protože jsteš na to prostě náchylnější, někdo... Ty nechceš spát jenom s jedním člověkem, protože víš, že k němu chytneš city. Sugar Daddy je definice hlouposti. Prostě je. A je mně to jedno, kamo. Ta borka mi nemá co říkat. Celá 3/4 hodina byla naplněná neinteligentními poznámkami, vole, nepřesnými až lživými informacemi, vole, dezinformacemi a nedostatkem informací obecně, ty vole. To je, kámo, ty krá. To prostě má větší attachment issues než někdo jiný, vole. Chápeš, nebo prostě si chceš užívat a jenom žiješ jenom jednou, jestli bavíš, tak prostě... Žiješ jenom jednou. Mně se strašně líbí, jak Denny říká, že žiješ jenom jednou, tak můžu spát s kým chci, ale to, že si ničíš zdraví svou obezitou, tak to je jedno, že? Aha. Ale hlavně, že žiješ jenom jednou. Vyšukej s těma lidma, jakože myslím si, že as long as to máš vnané a neřešíš si s tím nějaké svoje prostě jako komplexy, že prostě chápeš, že prostě chápu, že někdo vole ukáz hodně lidma, protože reálně je v hlavě fuck a není schopný se k někomu třeba jako zavázat. Přesně tohleto, přesně tenhle ten argument mi dávala i Lily z Real Talku, za což dostala hroznou bídu a zároveň mi dala argument, že někteří to mají prostě tak hormonálně namíchané, ten koktejl, že pro, a to je úplně p***viny prostě, kámo. Když chceš spát s hodně lidma, tak s nima spát budeš, ale rozhodně ne kvůli tomu, vole, že... Ježišmarja, já to ani vysvětlat nebudu, kámo, ne. Protože, vole, víš co, normální lidi to chápou, a lidi, kteří vole přemýšlí jako Denisa, tak to pochopit nechcou. Jako není healthy, nebo jakože, nevím, no já si prostě jako nechci vole hrát na nějaký tady vole jako naše role v životě, ale myslím si, že je normální, jako, nebo normální, myslím si, že je to jedna ze základních věcí v životě, za prvé být jako schopný milovat a jako zažít nějakou jako lásku, myslím si, no. Že láska je hodně jako essential věc jako v životě vůbec a pokud jako nejsi schopný prostě jako ju nějak jako, pokud nejsi schopný nějak jako
lásku jako dávat, přijímat. Jako. Zažívat a řešíš to tak, že jako koho potkáš, tak to je asi jako něco špatně, protože říkám... Jako. Ona prostě má tak extrémní problém s tím se vyjadřovat. Ach jo, to mě přišlo, to...